Ta deska, která se jmenuje Tak mě tu máš, je album 14 nových písniček, které si od dnešní noci můžete poslouchat. Pokřtíme to, tuhletu desku pokřtíme způsobem, který ještě, myslím, nikdo nepoužil. Já využiju toho, že jste dneska vy moje sudičky. A sudičky, když přicházely nad kolíbku, tak jemně foukly na to novorozeně, aby mu pohladili všechny bolístky, aby mu přinesli tím vlahým větrem štěstí do budoucna. Takže já vás poprosím, nadechněte se, až řeknu 3, 2, 1 teď, foukněte na tuhletu desku moji. 3, 2, 1 teď. Jako správný rocker. Hodíme? Easy, jde ještě o jednu a my budeme házet, kdo hodí dál hor. Easy, tu máš a já hodím to, pojď. Ušli? 5 sekund. Raz, říkal 5 sekund, tak raz. Jsi to má zabolené, ale ten se neplatí. Mně se to otevře, to neuvidíme. Dneska je vaše. Kupujte si, vypalujte si. Jak říkám, palte, živý koncert nevypálíš, jsem rád, že jste tady. Dobrý večer. Jarku, ty už jednoho anděla máš, ale takového ne, to je totiž anděl Třinecký. Já ti přeju, aby to byl i anděl strážný nad tvým novým CDčkem i nad tebou, protože Jarku, ty jsi naše srdeční záležitost. Jarku, děkujeme! Připraveny ještě 2 strážné anděly, které patří těm, kteří můžou za to, že tu každý rok jsme na Noci plné hvězd. Petr Šiška a Libor Piško. A protože jsou to Třinečáci i svým srdcem, tak já věřím, že Noc plná hvězd nekončí a že určitě něco vymyslí a zase se za rok uvidíme.